Takže, kdybych byl strejda, kam bych ty bezpečnostní záznamy schoval? Počkej, ten jele Zajda! Myslíš toho Zajda Lena? Pff, to zní dost blbě. Jo! Tenhle týden, to je ono. Někdo zařval pídělka, museli jsme. Jeď dopředu. Ha, tady to je. Doplňuje zásoby, jak říkal. A podle data to je včera večer. To je důkaz, že je nevinnej. Ajaj. No, třeba se jen odskočil ven vybrodit, tak jak to příroda chtěla. Sakra, to není možný. Hele, klídek, v tom obleku může být kdokoliv. Ale safraporte, počkat, jsem sám. Můžu nadávat normálně. Krám jeden ze... Jo, je to strejda. No dobře, budíš. Takže strejda, dejme tomu, ukradl toxický odpad. Ale to ještě neznamená, že vede zločinej dvojí život. Mabel, tím bych si nebyl tak jistý. Co? Co to má být? Stetson Pinefield? Hal Forrester? Andrew Eightball Alcatraz? To jsou falešní doklady, Mabel. Ty nepotřebuješ, když se nesnažíš skrýt svou skutečnou totožnost. Ale proč by to strejda dělal? Cože? Stan Pines mrtev? Pinesova smrt nejspíš důsledkem špinavé hry. Těžká havárie.